tě pojď udělat bác. Je, bác. Bác, udělej. Ty jsi tak skrlý, bác. Hle, bác. Děláš bác. Kam jdete? Bác. Bác. Ne, já chci utlout. Lauri, co to máš? Udělej, mám mě bác. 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 Jsi škodolivá. Bác. Lauri. Jsi kulka, tak za tohle by tě pochválila. To fouká, Miko. To neufoukne balónek, Lauri. Ježiš, bác. Tátovi, bác. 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 Bác.